Protože já nemůžu mít někoho normálního, vole, prostě, vole, za nějakého jako kamaráda, ty vole, nebo něco prostě, pro takovýhle kreteny, ty vole, no, vole. To je nějaký moje prokletí, vole. To víš, svík svýmu. Co jsi vybral? Jste se našli mě, ne já vás, co kecáš? Jsme ho si hledali, co? Kdybych tady byl tom... Vole. To na tom těžký, ty jsi přišel za náma, ať se přidáme. To by nebylo ono. My jsme velký kluci, my to zvládneme. Nevadí. Pojďte sem, chlapci, no. Musím pomávat. Level 1.